Čau, v dnešním videu si něco povíme o bočních kufrech Shut, který jsem dostal na svoji cestu do Afriky. Jdeme na to. Jsou to boční kufry Shut Terra TR47, neboli větší verze bočních kufrů, která se nabízí a má 47 litrů. Díky tomu, že jsou to nejlehčí hliníkové kufry na trhu, tak se s nimi moc hezky manipuluje a díky 4P systému rychloupínání se strašně jednoduše nandavají a sundavají. Tyhle kufry jsou hlavně známí tím, že se otevírají do boku. A pro spoustu lidí je to věc, kterou by nechtěli, ale doporučuji si to vyzkoušet. Za mě je to super. Aby vám věci z kufru nevypadávaly ven, tak o to se stará vanička, která je výklopná. A zároveň jako dokoupitelný příslušenství si můžete koupit tuhle síťku, která vám pak drží zbytek věcí vevnitř. Co za mě je úplně nejlepší příslušenství k tomuhle kufru, tak je vnitřní taška, kterou jsem v Africe hodně využíval, protože jsem si prostě do ní dal to nejdůležitější a vždycky jsem jenom odcházel s tou taškou a nic jiného jsem netahal. Je velká, má 2 rozměry, protože je dělaná jak na ty menší verze kufru, tak na ty větší, jenom se to rozepne zipem a opravdu to jsem si hodně oblíbil. Co je na těch kufrech ještě super, tak se je můžete koupit buď ve stříbrný nebo v černé barvě. Samozřejmě nemůže chybět moje nejoblíbenější věc u Shutu, že mají integrovaný madlo, takže jenom vyklopíte a odcházíte.